což je na pokrových webech. 100% rozhovory, podcasty a víc videí. Za mě je to obsah pro muže. Přečíst si o sportu, do čeho investovat, nebo třeba něco o autech. To mě baví. Mě zajímá, kde se hrajou nějaké zajímavé turnaje, ať už v Čechách nebo v zahraničí, a potom samozřejmě, jak všichni dopadli. Za mě jsou to jednoznačně videa, rozbory hand, recenze kasín a možná i nějaký dobrý videoblog. Mě zajímá, jak pokudu vyhrávat. Jednoduché články, které každý pochopí. Já mám ráda videa z turnajů a taky rozhovory a určitě svěží content na sociálních sítích.